Right. It's just right up. I'll leave on the way. There's some again. I can fly. Jo, věci do auta jsme odnosili a takhle to vypadá. Čau lidi, já jsem Ivo a vítám vás z tohohle nového videa. No a dneska uvidíte vlog z Chorvatska. Uvidíte, kam jsme se vydávali na výlet, jak vypadala naše cesta, jak jsme strávili den a všechno tohle uvidíte v dnešním vlogu. Takže začínám. Čus, právě jsme dorazili do Hinterstoldru a budeme na 9kilometrový výlet. Už jsme tady zaparkovali auto. Jdeme na 9kilometrový výlet, dáme si oběd a pak pojedeme zase dál do Chorvatska. Tak jo, už jsme se vrátili, jsme po obědě, no a teď vyrážíme, mám přes ještě několik set kilometrů do Chorvatska. Čau, tak jsme právě na parkovišti, už je pozdě večer, asi 22:50, budeme spát právě a čeká nás nejhorší na celý dovolený, protože spaní v autě je za trest. Čau, tak se vás zase ozývám po pár dnech. Byli jsme každý den u vody, to znamená nic, abych se vám musel ozývat každý den. Ale teď už každý den jsme byli vlastně večer na nějakém městečku, věděli jste záběry. Ale teď už jsme v Dubrovníku. Skvělý město, dlouho jsme tady nebyli, asi 9 let, takže teď vám to tady ukážu nějaký záběry a pak nevím, kdy se nám zase nějaký dny u vody, takže uvidíme potom, takže zatím čus.
Tak jo, jsme na konci, dovolená končí, hrazíme domů. Já vám všem díky za pozornost, že jste vydrželi až sem u tohoto videa. To, co jste teď viděl, bylo naše ubytování a já se budu těšit u dalšího videa. Tak čau.